Pec nám spadla, pec nám spadla. České znění připravili Vlastimil Zavřel, Martin Dejdar, Jiří Lábus, Ivana Korolová a další. Zvuk Jaroslav Kosán, překlad Vojtěch Kostiha, produkce Zdena Sirotková, Kristýna Pavlíková, dramaturgie Lucie Musílková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéf-producent Jaroslav Richter, dialogy a režie českého znění Zdeněk Štěpán. Ve studiu Babidabi SRO vyrobila FTV Prima.